sériový Ritter. Nic se na něm neměnilo, kromě předních tlumičů, aby neprdli, když najede na rampu. Má autorádio bez CDčka, kámo. Pojďte udělat atmosféru pro Marka Reimana a jeho smrtelný kaskaderský počin. Stáhni si okénko, kámo, ať tě slyšíme, jak křičíš. Chci slyšet křiče Zdeňka Fuska. Dámy a pánové, Marek Reiman za volantem a Fusek jako spolujezdec. Bude to největší masakr v dějinách. A pozor, soutěž pro vás. Jeden z vás tohle auto vyhraje do skoku. Je důležité, abyste natočili co nejlepší video a to potom uploadovali, umístili na facebookové stránce této akce. Bude vybraný nejlepší video a to nejlepší video bude oceněno tím, že někdo to auto vyhraje. Takže natáčíme. Ještě jednou, jste zvědaví na závěrečný skok v historii Gladiator Games. Tohle nikdy nikdo neviděl. Rampa je podle mě moc vysoká, všimněte si, že na rozdíl od kaskaderských výkonů nemají tam ani plastový sklo, mají tam skleněný sklo, nevyměněný. Viděl jsem Leoši v Madridu skákat rally jezdce od jedné značky Francouze, který takhle skákal přes ty jumpy, ale musíme vzít potaz to, že tohle jsou normální smrtelníci z masákostí a ženou se do takovéhle šílenosti. Když jsem dneska slyšel, že Fusek bude v autě, myslel jsem, že bude na volantu, ale že si máma, FMX, za volant. Tohle je crazy. Dámy a pánové, prosím klid a držte palce, ať se nic nestane. Tohle se nikdy neskoušelo. Jezdci jsou tady vedle mě bez motorek. Poslední skok v historii Gladiator Games. Marek Reiman za volantem, Zdeněk Fusek jako spolujezdec a sériový Fiat Punto. Nalož mu!